My vás zdravíme. No. Vidíš tady nějakou změnu? Je to Čína? Čína Legendary Crazy. Vypadá to jinak. Vizuál je jiný. Jsou to nějaké hero altáry, nepřijde tak veľa. To já taky nechápu. To nevím, postavíme, čo postavíme? Sea Giant asi teda. To dává každý kolo jiný? Ne. Vím. Archer. Temkaj. Sea Giant. Já musím postavit dvoch Sea Giantov dokonca. Okej, postavím dvoch. Postavil jsem si dvoch Sea Giantov, jsem zvědavý, jak to dopadne. To bude určitě dobrý. Proč mi přijde, že mám všechno ranged? Čo? Prečo tu je možnosť upgradenúť si Sea Gianta na Hydru alebo na Hell Nine Head Snake, ktorý je úplne taký istý? To je úplne to isté. Načo je zaujímavé? Má to asi iný skin, ale to je úplne tá istá vec. Staty sú úplne rovnaké. Proč mi přijde, že som totálne v hajzlu? Neviem, kde si. Pač nemám žádný milíčko. Jedno moje milíčko je Wildbow, co? Který má jenom 600 HPček. Valbor ti prvou vejlu dá určitě. Teď má jenom 600 HP. Tak ustřelají to ty zvýšny, ne? Máš strelacké jednotky, tak pohodně. Já mám dvoch Sea Giantov. Takže, já to nerieším. Vyspas to jenom 25, jo? Kolik vysp můžu mít? Nevím, ani nevím, kde to mám. Ani nějaký tady nevím, ty vole, taky? Má to jo, 3-0, tady to je. Advanced Barracks, če je toto, Boss Barracks, Epic Barracks, koľko je to? Já srajdu. More Ziggurats, jo. Dajme si bulíčku, ty vole, to bulíčka zastaví, jak rýchlo. Je ta bulíčka zmizla. To se staví, nemám bulíčku. A kde je ta bojička? Ona asi automaticky těží. Hej, to je super. Nevidím, ale nevidím. Mám 300 dreva. To je jebička. No postavím si obsidian teď. Ty vole, sa postavil okamžite. To je dobré, že tu sa stavujú veci okamžite, to není zlá vec. Není no. To je dobrý. Asi něco pošlu, nebo kdy posíláme. Já nevím, nastala jsem teda bujíčky. Hele, oni už něco poslali, že jo? No, hej. Takže on má gold, jo, takhle počkej. Je income, ne, ještě nikdo jsem poslal. Od nás ještě ne, na mě poslali, no. Já jsem tu mal jak dva archerky, pojď sebe. Pošetříme, se podíváme, jestli tahle ta lučišnice střílí multishot. Jo, střílí. To je nějaký talent section, ale je to celé po čínsky, takže asi kokot z toho mám. Prostě čo? Já nevím, čo chcem. Dám si... Toto si dám. Tak, dal jsem si nějaký. Careful calculation, you will get extra money at the end of each round. The extra money you get is 10% of current money, ok. Či dal jsem si talent na extra prachy, jsem žid. Dal jsem si talent na žida. Kde se dává talent? Vlavo hore, pri tvojom builderovi je taká ikonka. Taká transparentná ikonka. To je na income? No máš tam 4 možnosti, čo si chceš vybrať. Klikneš na to, že get talent, či čo tam je a tam ti to dá 4 možnosti a môžeš si vybrať. Ja som si vybral to posledné, čo je na prachy. Kde je náš send, ma zaujíma. Ten to poslal. To posiela, hej. Zaujímavé. Pošlem arrow archer. Posílá send, jo? Ano, co posílaj? Drag, no ne. Výverný posílač, čo to je. Dragon, čo to volá akože. Tyhle, ten týpek si tam s ním má nějak dlouho pere, ne? Ten... To čo on má? No ten asi skape, ne? Já mám lifesteal, tak preto tam ještě vydrží. On čo? Prežije to? Asi ne, či? Ty, on to dá ochu. Ty vole, nějaký nesmrtelný magor se 4000 HPčkama. Ty vole, Legion Warrior, what the fuck. Prekalk, já jsem to v životě nehrál, on mi tady napíše, že to vypočítal, no tak ty vole. To je jako sračku, vole, to mechtá, vole. Já nemám ranged, no bohužel.
To jsou, to je Ranged Wavka teďkon, ještě ne vlastně, viď? Ne, ne, já se mám troch Sea Giantů prostě najebaných tam. To bude čá robiť. To je prvá stavec. Tako kot všetko, jen postavím další písp. Kvíspí. A sa to kvísp. Kvísp, kvísp. Farmu potrebujem, akurát na to máme prachy, 24 coinu. Someone call for the doctor? Someone call for the doctor? Mať troch Sea Giantov. To ja zatím dávam. Wave, no. To by som nikdy nepovedal, že sa stane. Ty on to prejebal, hej, ten žltý, ten kokot. Ty je už ten jeho nesmrtelný hrdina furt zatím to dává. Akorát mu tam no, docela dává ten ork. Ja si musím prerolnúť. Ja si musím zmeniť tá veľku. Jedine, že by som si upoval. Im toho trošku prošlo. Giant, ale málo. Čiže ja skúsim zahrať zo srandy, že iba Sea Giantov budem robiť a budem ich upovať na Hydri. Čo to spravíš? Jaj. No rýchlo. Kolik ich môžu vôbec mít? 20 vyšpú max. Čo je? Tak blíka. Toto by liklo, viď, vole, že sa málem oslepnú. Tak tu prebliklo a som skoro posral, hýbala, čo mi to tu padne. Ty, ja som sa pobil z toho, jak to bliklo. Chápam, aký má zmysel tento Nine Head Snake, však to je proste hydra. Aký zmysel to vytvárať, to je sračka, ty vole. Zvedeš, čo to dám, týmto, čo mám. Pôjde. Veľmi zvedavý. More lumber is required. More lumber is required. Ty vole, on poslal proste na mňa Simons per, hej, no to ti jebe. Ty vole, dobré, na mňa taky. To čo je, no odkiaľ na to majú? To, na toto šetril sa iža, hej. Co mi to jebe, ty jednotky? Ja to dám. Ste Sea Giant build. A môj Sea Giant. Dobre, ja som spokojný, ja si nebudem stiažovať. No, to Sea Giant. Ech jo. To je prdel, to si to je prdel. Ty vole, dobře. To v istom čase prejebem, ale nevadí. Skúsim tento build, kam sa dostanem. To dá. No? No Sea Gianta, proč ne? No, uvidíme, no, jak to zvládnu, tohleto. Uvidíme, rieko slepý. Teďka, to nie je taká silná. Oh! Čo na mňa poslali? Tu je ako Blood Mage na mňa poslali. Vidíme, za to dáme. Vidíme, no. Ten vás to dám. Vyberá, tak by som to mohol dať. Bolo to náročné, ale dal som to nejak. Taký som to dal.
Jo, on má nejako... To je ako hero toto? To Legion... To má hero? Nastavaných? To on si stavia tie altáry a robí si z nich hero? Ty jo, neviem. To máš tu 4 altáry, vlastne hero altáry. On si to robí? Spravil si z nich hero? Bo to vyzerá, keby tvoje herovia tie jednotky. Upgrade complete. Out with it. I await your command. Maxim. Good night. Okay. Vedali, či sa mi podarí cez desiatku prejsť týmto bedlí. On má 250 inkamil, ten týpek, to je Magor. Uňa mňa posadí démona a dva ty, jo. Tak to sem v hajzlu. Jaký New Zodiac, to čo je? Že to má ty vole, ako ten démon mne úplne rozjebal. No. Že nemám šancu, že čo je za chobotinu. Jak môže byť také silné? Kusa démona. A čo je tento New Year Zodiac? Však to je chobotina nejaká úplná. Ký Zodiac? To New Year Zodiac na mňa prišiel. Chaos damage on proste a ma rozjebal totálne. Ty vole, a ten jeho chú, ten... Čum, co má? Ty vole, on má nesmrtelnýho nejakýho Legion Warriora, vole, nebo... Asi by sme měli upovat Kinga, co? Já nevím. Počkej, čo? No, to je King. No nevím, no. To je velmi divné. Ale nebo vládej Kinga a zabij ty hajzvy. Ja je nevidím ani poriadne, si neviem zamerať. Démona, nebo... Snažím sa, ale neviem, či som práve zameral, lebo to nevidím to poriadne. Tak nastakovaný, že ja proste nevidím, čo strieľa. Nevadí, zabil som ich. Skvelé. Dobre, no tak toto sa proste nedalo, no, s takým sendom. To proste nešlo. Zase, vole, mám vysumunovať více Ziguratu. No, mal by si. No čo teraz spravím? Stavím si Hydru. Ďalšiu. Volíme to do toho. Tam niekto s náma je? Ešte? Kde je kto? Na tady, na roomce. Ale zdá sa, že oni si fakt robia hero. Teda aspoň tento žltý tu má Heroes Altar. Of Gods. Hero? A to máš robiť? Tu vole, na mňa poslali ešte niečo silnejšieho, ty vole. Poslali si Tidal Gianta. Se posrali, ne? Ty vole, Dragon Turtle. Sand, to je proste ako apatka, no. Ja pôjdu asi jenom inkam, ty vole, ja už nic nezabijem. Ja som to zabil, no, ale... Čo teraz? King je v piči. King je v hovnách. Tady sa dá posielať i nieco silnejšieho, než sú ty. No máš tu veľa nasendovanie, ne, neviem. Ghost Dragon. Je ten New Year Zodiac. Tu sú one, Boss Barracks, máš tam Chief, Black Dragon Turtle, Ice Dragon. No jasný, no. Jako, no. No jo, ty vole, ale... Dobrý. No, to teď. Apnem. I'm listening.
Zase nemám farmu do prdele s tým. A já posílu dvě mony asi, jako, protože potřebuji co nejvíc inkamu. Jak si nevydělám. Pošli, pošli, no, bratku. Apněm ještě viac kinga, lebo asi očividně to potřebuje, aby ten king byl viac namasený. Lebo tak to o chvilku skápeme. I pledge my loyalty. Ty vole, on se i nedohýlí, já se mu tu takto upujem regen, on se prostě nedohýlí. Tak pomaličky se healuje, vtf. Haló, healuj se. Ty vole. To nejde poslali, to se tidal giant. Jste nudný, chlapci, jste nudný. Já si zkusím postavit Hera, no. Jo, konečně volna, kterou dám. No pojďme ten růžový jde iba herou. To je ještě normální jednotky, to čo má, tomu nevím. Růžový toto už je ještě normální jednotky. Pičovina. Čo zřejmě robí herou. Postaví tento altár. Čupně. Tam přidám démona. No. Dám si čo Dark Rangerka, aby sa možno vyšla. Dark Rangerku si dám. Tě, on má income. Ona musí mít income na maximum, jinak. Jinak nevím. Tě, já už ty vlny pak nebudu dávat, viď? Jako zajímavý ten, zajímavý Legion. No, no. Divné, ale zajímavé. No jasné, tento... On má prostě herov na desíně tento. Asi pítek. No, čo, čo, to růžový. Tak aj to je strategia, no prostě, pojď herov. To je taktika. Dám si herov. Research complete. Research complete. Research complete. Research complete. Myslím, že teď na nás to asi hodně pošlou. Vole. Dobré, tak už mám nápovaného hera, tak jsem zvědavý, co z toho bude. Co se stane teraz? Ty, on už má na maximum ten income. 20 na 40, ty kráso. Taky tam pošlím taky démona. Myslím, že jim nic moc neudělá. Já si asi šetřím na Ice Dragona. Alebo možná to Ghost Dragona by se mohl poslat. Že ten ti dává zase netolik inkam. Pošlám jim tam toho New Year Zodiac. Jsem se rozhodl. I když no. Ghost Dragona by se mohl poslat, ale pošlám Ghost Dragon, choď. Do ty toho, vole, Siege, ty Turtle ještě k tomu ne. No, Dragon Turtle a Ice Dragon, pěkně. Vole. No ako bossov dám, ale... Dva jsem zabil. Dám. Ja som tých bossov dal, ale ja proste ten sand nezabijem. Tie turtly nezabijem, aj keď to posral. Ty vole, a ten môj hrdina je dobrý, no. Tá moja hrdinka zabila tú turtle. Bohužiaľ, niečo mi prešlo, no. Čože, takže... Takže regen na Kingovi už je na max. Asi na nejakej 50-ke. A toto tu ide na level 300 pomaly, hej, čo ti drbe? To čo? What the fuck? OK, zaujímavé. Hustino. To je veľmi zaujímavé. Dobre, ale už to chápem, čiže fakt to sa oplatí v toste na herov, no. Tí herové ti to poťahajú strašne. No, jako na ty obyčejné jednotky to nevyplatí, jo, nebo co? No, na ty obyčejné jednotky jsou z hovnu. Nejsou moc silné. Pak tak, že ten hero to všetko robí. To mi to poťahala riadne. Já teď nejdřív na maxu ten income.
pak se budu soustředit na jednotky. Protože to furt stojí stejně, to normálně, že stojí 100-100. Tak počkej, jeden level, či? Já lovím to level, aha, okej. Okay. Proti sebe teraz. Vidím, že žltý tiež nechápe, čo to hrá. Jediný tento růžový očividně to už hrál. Ten jo, no, ten jako ten jeho hrdina, tyjo. I pledge my loyalty. Na to keby som mal. To mi prejebeme, hej. No, tak ja sa nedivím ani. Ne, prejebeme, v pohode. Ne, my sme hrali. Proste tí herovia to strašne ťahajú. Prej, dostali sme 150 goldu. Yeah, bohatý. Tak ako to nás zachrání, no. Apnem si inkam, aspoň na tú stovku. Ty vole, ten v guzná Peking Gang Magor. No, koľko stojí 4000 stojí Legion Terminátora? Budem mať o chvíľu Legion Terminátora, budem môcť poslať. Ja urobím ešte jeden hero altár. Ďalšieho hero. Ale tady sú tí obyčejní hrdinové. Ja si urobím... Ešte. To... Tady sú hrdinové, nejaký obyčejní. Ty stejný, či co by... To on nemá hrdiny? Ne, nebo má? Máš, jak jen tento trpaslík, chieftain, hen tato, greeker v nás. Jo, ten... Mám aj ja tu hero. On má hero, jo. Ten ružový, no, má samý hero. Ty naspamoval hero a ide. Ty kokos, no čo, pošlem tam Legion Terminátora, jebal to pes. Šuho tam. Legion Terminátor. To já to volnu dám ještě. Teraz nikde poslali, takže to byla v pohodě, ale když se pošlu, tak nevím. Ty, jak to mám na maximum, paráda. On si první rozjel ten inkam na nejvíc, protože to ti dává tak dřeva, že ten inkam za chvíli bude tak neskutečný, že postavím takových jednotek. Čumu, že budu mít skoro 2000 inkam. Tady se vyplatí úplně nejrychleji rozjet inkam normálně. Pošlem tur. Ty vole, podívej, kolik jsme jich tam poslali démonů. Doufám, že budu plakat, no aspoň. Že aspoň se na to vyplatí. Myslím, že my taky budeme plakat, co na nás přijde. No. Som si meka. OK. Summon more ziggurats. Level 4 Banshee. Let's get going. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. On your mark. Summon more ziggurats. Upgrade complete. I pledge more loyalty. Ty krávo, tých je. Mě posílajú? Tak, ale neposílej nič. Ale posílej, teď mi tam přišel dragon. Tam nič neprišlo. Tak,
Dobrý, to jsem tak nějak dal. More lumber is required. Oni toho tam mají nějak dost. Ty čum. Dobrý. Yeah. Taký sen, co jsme jim tam dali, však jim musel crashnout hra. Jo, ať to nám dává času zvednout income. Tohleto. Ča. Ale ty mají takový jednotky, co si s tím hravě poradějí. Ďalších. Meka. Dávaj. To už nemůžu vylepšit neutrona, jo. Můžu víc mít maximálně 5, aha. Ty jo, zase stovku, ej, no darí ti. Nemám stovku právě. Pošleme tam Hellfire. Let's get going. Mhm. No pěkně. Kurva. Sorry ti. Au, au, au. Zajímavé. Tak toto jsem dostal na prdel riadně. Nebudu se jebat, jsem dostal riadně na prdel. Ty kokos, taky jo, sen. Taky to cítím, jak jsem dostal na prdel, ty vole. To bylo těžký náklad. Nevylepšovat ještě King? Nevím. Ne. Ne, už nejde. Upgrade your team units health by 1%. Ale jim toho taky něco prošlo, ale... Má smysl vůbec robiť, že upgradeovat jedno z těch units. Já myslím, že tohle jsme asi prohráli. Je možné. Ty vole. Nemá žádný spell. Nevím, já neovládám, už odvládal ten růžový. Že má jeden spell. No, či by najviac sa oplatí ten Ice Dragon, lebo ten... Ten na income je dobrý. Po prípade ten Cruel Lord. To by som mohol poslať Cruel Lorda. Ja dúfam, že to prežijem. No, neviem. Máme zatím dva healy dolů, ne? Jenom. No, asi tak, no. Že asi mohlo to dělat, být ty vole... Dark Mage. Pracho jsem dostal, pěkně. Musíme Wildboura... Ne, to už jsem tady. Co tady uděláme? Bombardíry. Tak uděláme si tady teda ještě další hrdiny. Boss Dragon dává jaký. Tak, tuhle tu. Ten se najvěc oplatí, no ten Ghost Dragon. To se třeba posílat stále. Až na jičínka. Z něho. Ty krávo. Ne, čiš jaký ty vole, jaký sen. To je King of War. Na díka. Mám rád. On také to dostal. Proti sebe. No, tak toto asi nič, no. Randa bola. Ale... Asi jsme došli. To já jsem ani nestíhal, mám tolik peněz, ani nestíhám uchu stavit ty jednotky. Já to postavu, mám prostě málo času. Nedám. Mně zůstaly 2000, prostě já jsem nestíhal postavit jednotky.
Mne by to nepomohlo, aj keď som neviem čo, lebo to proste, to je taký sen, že ja nevidím ani kde, kde sú ktoré jednotky. Ty vole. Brutál. Ty jo, ten týpek to zajebe, podívej. Ten má úplně nějaký ultimátní. Ten růžový je namasený, no. Tými herami. Ale no, nevím, toto už je asi veľa. To už asi nedám. Pudum. Takže si budem moci reloadnúť. Reloadnúť. Tu a to dáme. Jako vieš. Tak vlastne nie, to je tie 5 tých altárov, lebo ešte knižočka je altár pre hera. Tedy pale. Ako keby som vedel, že proste tak sa oplatí na hero, tak ja si proste budem robiť hero. Pohodě nám neuberou ani jeden ten heal. Akorát já jsem v prdeli. Já si musím dát change tower. Co tady mám za jednotky? Já bych si udělal ty Dragon Eagle. Proč musí každá jednotka stát maso? Je to celé masité. No. Tak co bych mohl ještě, co dává? Slowing aura. Tak co bych tady mohl nasekat? To já mám furt 3000. Dáme si hera. Dwarf komandéra. Jo, takto v tej knížočke je takýto iný typ hrdinu ešte. Aaaa. Nevedel. Ja som neposlal. Hodne toho poslali. Ešte Ghost Dragona som mal poslať a debil. Poslali no. Ten Cruel Lord, ten sa proste nedá zabiť. Ty vole, toho som posielal ja, no, ten je taký silný. Ty vole. Je to dávaš, ne? No, ale tento Cruel Lord sa nejak nedá zabiť. Neviem. Zabil som jedného. No, dobrý. Ten je ten posledný boss. To na tebe poslali, jo? No, dvoch na mňa poslali Cruel Lordov. Že bych začal posílat Cruel Lorda, ale nedává žádný income. Dává 70, ale lepší je ten Ghost Dragon, lebo ten proste stojí málo a dává ti 100 zase income. Takže ako, chápeš, načo? Načo by som dával niečo iné? No jasný. Môžem posílat Ghost Dragonov v kuse. A jebal to bez. No. Research complete. Armor point friendly unit. Co tady okay. Máme? Magic, light armor. Já teď budu asi muset jet ty... nějaký aury. Change tower a musím research rozjet aury. Complete. Takže Witch Doctora. Tady máme dál. Chieftain na jednoho. To je no zaujímavé, tak mám tohto hera, čo je fajn. Tak mi hera. Stavím. Zase sem to nestih, no tak to uděláme takhle. Ja mám veľkú frontline, takže si stavám iba samých ranged herov. Už mám, že ti to bude fungovať.
No a za chvíli budu ale full na to, abych stavil. Dobre, to som tam v pohode. Bokom easy. Hero nemá si teraz. Postavo všetkých herov. Tak. Já jsem rerollnul už jsem rerollnul 5krát a hledám od každého jednu jednotku, jakoby kvůli aurám, samozřejmě ne ty, co nedávají. Já myslím, že za chvíli rozjebem, že když budeme mít... Ale musíme šetřit dřevo, no. Asi teď. No nevím, já prostě poslám Ghost Dragona vždy. Protože za chvíli nám peníze budou k ničemu. A... Bude to potom našetřit to dřevo, no. To je možné. Další hero. A ještě posledného hera. Tak. A chcem... Archmage'a. Ty jo, ale ten hero mi přijde, že stojí zbytečně moc těch... ...pointů. To je hero, protože je strašně lacný, to je dobré, že on prostě... Ne, zabírá moc foodu, mi přijde. No tak food mu jebem, food je lacné získat naspäť, keď chcem. No, když ho prodáš. Rerolněme Shadow Dragon. Sea Gianta jednoho... Infernála... Ty vole, zase to nestíhám, ty vole. Čo, dáme to? King of War. Raz to pro. Padni King of War. Neser ma už. Ja týchto doktor šamanov, kde ma tu healujú. Koľko. Naspamoval. Dobre, no dal som to v pohode celkom. Máme ďalšieho Ghost Dragona. Na swinga. Dobre, ukážte sa. Ty vole, zase... Zase chce cígu. Tak, uděláme si ještě jedno Sea Gianta. Možná ty Sea Giantou, no. Aha, to máš jsi mojou taktiku, že prostě spamujem Sea Giantou. A tak to dávám. Já nemůžu prodat hrdinu. Ne, hrdina jsem si nedá predat, no. To jsem v prdeli. Ale nejsi, dobře si na to. Pre Black Dragon... Food. Cigu, potrebujem cigu. Firelord. To já si na 20 na ně pošlu co nejvíc. Šetřím dřevo, mám 40 tisíc. Že na ně pošlu ty Cruel Lordy 3, Flame Lordy, King of Wary, no prostě tam nasekám. No já jsem na tom teda celkom dobré. S tím to, čo mám, ty vole, ale ty Cruel Lordy je strašné. Fire Lord se dá. Nerozumíš, žluťásku. Black Dragon. Tak, mám Black Dragonov. Damage.
Asi asi rerolnem, no akože Black Dragon je fajn, ale chcelo by to asi ešte. Ivo, Dark Knight. Nejsou tady nějaký jednotky bez toho, aniž bych potřeboval. Asi ne, no. Jednotka, na kterou nepotřebuješ maso, není tady? Asi ne. Také jednotky asi nemajú. Predaj. Ty vole, ja to trtím. Drón trtil tvoje mňaň. Jde to vôbec dohrát, ty vole. Nevím. Neviem, koľko to má. Tak... To je iba 19. rounda, to si vypíču zo mňa. Že? To jsme tak málo dohrali, hej, to si kokot. Já potřebuji víc masa. Maso! To je ty hydry tam. Máš tě naspamované, to tam. Kažký spam. Já potřebuji něco, za co nestojí maso. Všechno stojí maso, změr se s tím. To je na hovno. Je no, to mi nás nejde robiť. Že teď posíláme asi co? To oni vůbec neposlali, my na ně poslali takovou armii. Moje jednotky tam zostaj stáť, choďte dopredu a bojujte. Aj som nepotreboval. Dobre, po karamáde nebojoval, ale nevadí. Čo už. Už som nejaký moc namacený asi, sa zdá. Teraz proste... No, nieco je možná prošlo, ale... No, 55 je slušné. No... To som šetřil asi 3 kola dřevo. Furt to ale nestálo. Pečár. Počkej, to jde furt upgradeovat heal, tyjo, to nešlo. Tyjo, čum ten jejich king docela dostává. Jo, ještě jsme ho ponašetřili, čum na to. Akože taktika Sea Gianti plus Herovia je celkom potičivý. Dobre, vyslejšie. Naspáme Sea Giantov a kým tam Herov 5 a už to ide. Jako mají šanci to možná dát, nebo ne? Na 45. Na 45 creepov. No, no celkou šanci nemají. Asi ne. No tak aspoň, že jsme je dojebali. No proč se oni nic neposlali na Titanu, že jo? Zaspali? Asi jo. Zaspali. Ne, oni furt posílali po troškách a nic pak neměli, že jo? Já jsem neposílal 4 kola nic. Pak jsem to tam nasekal a oni to taky tak dělali. Já jsem teraz poslal těch troch Cruel Lordů. Aj. Ghost Dragonov, ešte som aj Firelord zaposlal jedného. Ako ja tu vlastne spamujem Ghost Dragonov. Rád za rado. Cool. A my sme zvítězili a my sa uvidíme u dalšího Čína Legion TD Crazy. Veľmi zaujímavé. Zaujímavé, no. Každopádne sa mějte a uvidíme sa u dalšího dílu.